Talk Show s Tomášem Perutkou na Rádiu Valašsko. Rádio Valašsko. A to je všechno, jo? Takhle to máme jako souvislost. Dobře, já takhle připravujeme. Počkej, už to toč. Tady oblečné. Dnes se budu převlíkat a zjistil jsem, že mám kalhoty, které jsou akorát na mě. To je pěkné. Dobrý. Tak jo, budu jint. Pozor, kluku. Je to motorka Lenka, si něco na sebe pohákli, my to pro vás točíme v tuto chvíli na video. A Marek nám řekne, co to vlastně mají na sobě. Tak co to má René? Mimochodem strašně mu to sluší. Ano, takže tady René má na sobě takový klasický, krásný indický oblek, který se používá na slavnostní různé oslavy a je to prostě takový hezký, zdobený, ale chtěl bych vám říct ještě o takovém jiném obleku, který není tak hezký, zdobený, ale vypadá podobně. Ono uvidíte toho potom všechno na videu, v lepším záběru. Ono se to hodně používá jak v Pakistánu, že potom v Indii, tady ty dlouhé obleky, protože dost často, že nenarazíte na žádné veřejné záchody nebo na nic takového. Takže oni ti místní muži, o ženách radši mluvit nebudeme, ale místní muži chodí na záchod tak, jak na velkou, tak na malou, že si na ulici přímo čopne, můžeme to tady převést nějak? Přímo na ulici? Nemám na mysli. Pardon, to si mám dávat kalhoty. Přímo na ulici, ne? Na nějakém veřejném prostranství? Prosím? Ano, normálně někde na ulici. Uprostřed ulice? Tam chodí lidi. Ne, já na tom kraji ulice někde. Aspoň tak. Já samozřejmě bez toho konce. Tak to si čopne, on vlastně ta košile je velmi dlouhá, takže on si takhle přesune přes kolena, takže nejde nic vidět, že stáhne nenápadně kalhoty a vykoná tu potřebu. On ve skutečnosti tady někdy není až tak dlouhý, tady ten... Aby se mi to nepovedlo! Takže, tak zhruba takto to nějak vypadá. Marku, když říkáte, že tam vykonávají potřebu přímo na ulici, to tam člověk potom musí dávat dobrý pozor pod nohy. Ano, no. Co se týče Pakistánu, Indie a Bangladeše, tam to je trošku stále problém. Stále jste šlápli někde? Hodněkrát, jo. Určitě. Tak to určitě něco vyhráte ve sportce. Ale říká se, že to přináší štěstí. Tam už ne, že? To už máte na každé noze. A no. Co to má Lenka na sobě ještě? Já to, Lenka. Nejmi to. Se hleknete. Na druhou stranu. Lenka to je takový velice pocím. Zajímavý mix, protože tady máme teďka záběr na klasickou burku, že? Kterou používají muslimské ženy. Teďka ji přehodíme ještě, to už máme moc. To ještě patří dozadu, tak, a děláme místo. Takže toto je burka, kterou už používají potom takové ty silnější, že, směry islámské, kdy žena nesmí vůbec být nic vidět. Jo? To znamená, samozřejmě tady by jí nebyly vidět ani ruce, žádné sukně, samozřejmě, že dlouhý černý oblek. No a toto je vlastně taková finta, kdy žena vidí ven, přesto tady je tento závoj, že, je to pravda? Ano. Můžete potvrdit, ale my ji vůbec oči nevidíme. Je to pravda? Je to pravda. Takže to je vlastně taková hodně nejsilnější, že takové zahalení toho těla, protože jinak samozřejmě v některých muslimských zemích ty ženy nejsou až takto zahalené, že některé mají třeba pouze jenom šátek přes hlavu někde, že, a je to dost často už dneska vidět v těch větších městech na Blízkém východě, že, ale i v Iránu jsme to teďka už viděli, že ty ženy prostě touží ukazovat postupně co nejvíc, že, a samozřejmě v těchto zemích už jenom nějaké to odhalení, byť i kousku vlasu vepředu, už je velice pro ně. Tady u nás na Valašsku teď v současné době by to mohlo vlastně prakticky v tom hicu, že? Jak ti to je? Dost vedro. Nedá se moc dýchat do duše. Talk Show s Tomášem Perutkou na Rádiu Valašsko. Poslouchejte v pátek od 9. v repríze od 18. a v sobotu od 15. hodiny. Rádio Valašsko.